lodi. Takže ahoj, my tě vítáme u nového FARMVlogu. Dneska takovou specialitku, přijel se za Zdendou. Tady Zdendo. Ahoj, ahoj, Milane. My jste Zdendu požádal, že bychom mohli natočit nějaký takový speciální FARMVlog. Bylo to trošku násilím, ale nakonec mě přemluvil. Stálo mě to kebab, Red Bull, Coca-Cola a ještě pak nějaký drobný, ale on je levný, no, tak je to dobrý. Nenáročný, tak. Přesně, no. Tak, Zendo, bys nám představil tuhle tu soupravu? Představil bych to asi tak, že je to 270 Optum, učený od pana Michala Horáka, kterému tímto děkujeme velice za super mašinku. Paráda. Sečka, Väderstad tempo, 12 řádek, 9 metrů záběr. To znamená pro ty, co jsou relativně dobrý v matice, tak si to spočítaj, že jsou řádky na 75 cm, jako to tak u kukuřice už bývá. No, co dál bych asi tak řekl. Traktor má barvu červenou, sečka taky červenou. A pozor, žlutou. Žlutou. No. Teď se budu otáčet. Vidíš, na navigaci předpokládám. Samozřejmě. Jo, to jsem se chtěl zeptat, dá se nastavit souvraťové otáčení na tomhle? Dá. Jsem včera tomu přišel, říkám, já už jsem v tom traktoru v létě seděl. Ještě to bylo povědomí, víš? Jo, říkám, kurník, se nemohl přehlídnout ten tady sklizňové služby. Tét. Víš co, to je taková reklama nenápadná. To je taková nenápadná, často lidi přehlídou, no. Ale když jdou, víš, tam. Už ji vidí, je tam, přesně tak. Co je doma, to se počítá. Tak. Co dál bych řekl soupravě. Sečku ovládám tady přes tablet, tady můžeme vidět, jak krásně nabíhá section control, tady můžeme vidět, jak jsem jel do cleanu, teď mě naběhla sečka, vidíme, že jak aktuální výsevek nějakých 98-99 tisíc jedinců na hektar, dávka hnojiva 150 kg na hektar, otáčky ventilátoru hnojiva, tady máme provozní tlak na výsevní ústrojí a tady tlak oleje. No, bych vám asi řekl všechno, na tom tabletu se dá dělat úplně všechno, koukat i no, třeba na to, co jsem dělal včera, to je jedno. Tady monitoru si nastavuju navigaci, je to řízený přes Isobus, takže takhle. Dál bych řekl. Čiže si objedeš ty pole, ona si načte, pak si načteš lajnu. Přesně tak, tady si dám nahrávač záběru, typ pole, nový, vyjezdím si souvratě. Můžu si to. Buď si můžu navolit přes křivky, si tam můžu zadat bod AB ručo. V tomhle případě, protože je tady dělaná příprava, tak jako zvláštně, nechytal jsem se žádný z rovin podle souvratě, tak jsem si prostě napálil na ruku, po kousku jsem zadal bod A, bod B, a valil jsem ho podle toho, tak proto mám vytvořit další lejny. Přesně tak. Už frčíme. Tak tady na tom poli mi zbývá 5 hektarů, znamená tak hodinka. Celá tady to jde pak do klínu, takže budeme hodně protáčet. Říkal, že byste byli měli v noci už to dělat, jo? Zítra. Hmm. A zítřek mi jde ještě asi 50 hektarů. Že jo, takový dva kuseček. Takže to bude velký kusek, tak kusek. Jo, asi ve třech kusech. No, pohodě. No, jste našel v 6 ráno, jo? Jo. V půl šestý, nějaký špiňar 24HD mi zareagoval na nějaký reakci na příběh. Mám takový pocit, zavrnil mě telefon. Jsem vstál, no. No? Nějaký takový ten blbeček, kvůli. Já nevím, ale nevím vůbec, co to je zač, jo. Ty vole, takový popelář, vole, že žlutý bundě, vole. Včera tady chodil, no. No, tady svítí, vole. Říkali, že včera jako popelář tady chodil. Nevím, co to je. Tady udělám ještě drobnou reklamu na Monster Energy Drink. A Red Bull. Tady je Monster od Aleša a Red Bull od Milánka. Nevím, ale včera spal v Albertu. Vypadl by z klupsy. No, to by to bylo. Proto je bouchlý, podívej se, jak je třískaný. Je, já vím, on je naražený. Jo, ještě mě to tady mohlo bouchnout. Ale to ne, on by snad nebouch, snad nebude tak vášnivý. No, člověk neví, veď. Pak jdete kam? Ještě jdu se, ještě jdete. Do Keřkova pod bioplinku asi.
Buď a nebo... Já myslím jako, až doděláš... Jo, Keškově. Takhle, Keškov, pak bychom se měli stávat na Mladou Boleslav. Vidíme, no. Tak zeptá, vlastně, ty jsi jel s Maglmem, viď? Aha. 340. Aha. Je v tom nějaký rozdíl, vlastně, tam vlastně má to jinou převodovku, tam má powershift, že jo? Přesně tak. Rozdíl hodně velký. Ať už v kompaktnosti, prostě ten Magnum má dlouhý čumák, to je takový nevohrabaný. Spotřeba Optum nižší, v tom setí teda, nevím, třeba v polních pracech bych řekl, že třeba na tom bude něčem líp ten Magnum. Vzhledem k tomu, že vlastně má plně mechanický převod, přenos síly. Pohodlí Optum za mě lepší, zase dáno převodovkou. Dáno lepší kabinou pro mě, prostě sice menší, ale mě to vyhovuje. Celkově ten Optum je docela tahavej, takže za mě jakoby Optum lepší, jak Magnum, co se týče téhle práce. Takže kdo se kdyby zvolil Optuma a jednoznačně CVX převodovka 100%. Třeba Magnum Magnum s CVX by byl lepší jak Optum, nevím, nedokážu říct. Tam fotograf. Lepší, jo, jo. Pan Mejdlí, to troubíme, ne? 750. Máma, jak na 1. mája. Dneska jsem vyšel na tebou, já tak jsem přemýšlel, se tě ještě zeptám. Ano. A když jsi začínal u pana krále. Ano. Co byl první stroj, s čím jsi jezdil? Byl to ten starý Magnum? Ne, nebo to byl to 185 Puma. S Amazonkou, s EDXem. To bylo první, na čem jsem byl. Jak se děje to se starým Magnumem? Starý Magnum parádní, hele. Tím, že byl na těch balónech a byl dobře dotížený, tak se pohupoval. Takže jakoby ani to nebylo nějak extra jako vytrncený. A prostě to je srdcovka, no. Čistá mechanika. Jasně. 18 kval dopředu, 4 kvalty dozadu. Se pamatuju, když jsem jezdil, když jsem byl malý, u nás to ještě mají. Vždycky jsem se s tím vozil úplně. Mezi 13 a 14, myslím, že je ten přechod, ne? 12 a 13, 12, mezi 6 a 7, jsou 3x 6 kvaltů vlastně na sebe. Jo. Máš vlastně mezi 12 a 13, ze 13 a 14 máš už pak velkou řadu, myslím. Z 12 na 13, od 13 až 18, jo, tak je vlastně velká řada. Jo. To už by se nemělo v poli vůbec používat. Tak, no. Silniční, tak. Že jako Magnum suprovej, no. To se tahá překladač, nemyslím? Jo, horše titána, no. Takže třeba nikdy jste ještě neřídil třeba překladač? Ale je to zajímavý, spíš co se týče ne té obsluhy jako takový, ale spíš té strategie, že u toho fakt musíš přemýšlet. Proto jako bejt nějaký jako, aby se tím dalo říct, že jezdíš s překladákem a že obsluhuješ překladák, tak musíš mít nějakou kázeň na tom poli, musíš si dodržovat nějaký postup. My jsme byli naučený tak od Lukáše Krále, že prostě nekoukáme na kombajny, jestli blikají nebo ne, a prostě si říkáme, pojedeme. Jezdili jsme vlastně naše 91-20, naše druhá 91-20, v té době ještě K3, K5, a Lexion na jednom poli a prostě jsem byl naučený, že beru K3, K5, Lexiona. Dojel jsem se vysypat, pokud jsem měl nějak rozumně, samozřejmě pokud si do mě uplivli a měl jsem tam 4 tuny, tak jsem věděl, že ještě jednou poberu v pohodě. Byli na jednom poli, takže prostě to muselo odsejpat. 3 kombajny, jeden s 12 dvojkou lištou, druhý s 10 sedmičkou lištou, třetí se 7,5, takže relativně docela fakt jako vy. Tý hmoty tam proteklo dost těma kombajnama, záhul to byl, ale vyloženě, když se dodržovaly tady ty pravidla, tak nezastavil ani kombajn a podvozci, pokud s tebou spolupracovali a nelámali se někde do rohu pole do jedničky, což je jakoby taky jsem tam dobrým zvykem, tak není problém prostě tady to stihnout. Ty 3 kombajny se dají stihnout, ale je potřeba dodržovat tady to, nečekat, než se rozbliká nějaký kombajn, protože pak už se to veze celý. Jakmile se rozbliká jeden, rozblikají se zákonitě i ty zbylý 2, minimálně jeden z nich prostě zastaví potom. Čím pádem už ztrátíš prostě efektivitu ty linky, tak. Ztrácí smysl ten přepad. Přesně tak, primárně musí jet kombajn. Ty seš tam de facto až ten druhej, ale... Kdyby ses měl rozkrát, tak prostě kombajny musí jet kombajny. Kor to bylo ještě než mě 2017, docela dost nám pršelo, takže...
tamhle zrovna jede pan šéf. A jo, šéf jsi. Takže většinou to bylo tak, že jezdili většinou za sebou, tak umají, nebo když byli větší kole? Většinou v jedné líše se točili. Jo, když jsou potom ve víc líchách, tak je to prostě blbý, jo. A tam to zase ztrácí už z jejich pohledu. Jasně. Nějakou jako solidaritu, nebo jak bych to řekl, nějak odborně, vůči mně, vůči tomu, kdo jezdí s tím překladačem. To, abys nelítal vlastně, aby jo. Jeden kopa nebyl na jiný stranu, abys nelítal se na druhou stranu, přesně to tak. Taky ztrácí smysl, že jo. Prostě prosekne se a furt se jezdí v té jedné, v tom jednom průseku. Traktoru jo, u kombajnu ne. U kombajnu vyloženě jenom case. Vozil jsem se s jinýma, ale stejně case mě natchnul nejvíc, ať už co se týče kabiny, ovládání, prostě mám tady loketní opěrku, na který si všechno namačkám, nemusím líst nikde do nastavení, dovnitř do monitoru, všechno přehledný. Kombajn jednoduchý na údržbu, prostě za mě je top stroj, no. Je to můj názor, neříkám, že je to nejlepší stroj, který existuje, ale prostě mě vyhovuje a zatím já si stojím. Je to tak, jak to vidíš ty čistě z praktického hlediska? Přesně tak. Já mám rád prostě zemědělství a v zemědělství musí všechno fungovat. A základem pro něco, aby něco dobře fungovalo, tak je to, že to stroj bude jednoduchý. Jakmile něco složitý je předpoklad k tomu, že se to bude nějakým způsobem, nějaký problém může nastat. No, tak to byla taková filozofická chvilka. Já jsem právě točil s tím dronem, jak je hezky vidět, jak to má fakt těch, kdyby se ještě třeba nahal tohle světlo, tak těch krásných 360 stupňů osvětlení. Jo, hele. Z té vejšky je to krásný, jak to osvětluje fakt kolem dokola. To je paráda. Jsou to mašiny, víš, jak jsou to stroje, je to jedno, jestli je červená, zelená, oranžová. Právě, jo. Hlavně, když je dobrý servis, když to šlape, tak. Když to udělá to, co potřebuješ. A stejně nejvíc udělá obsluha, že jo? Tak, správně. To sami můžeš mít u sebe víc nadupovaný mašinu, ale když nebudeš mi obsluhu, to já to budu mít využít. Právě. Co se týče navigace třeba. Jo, jo. Když si ten obsluha pohraje, že jo, tak šetří, no, dá se říct, hodně. Že vlastně můžeš si na to nastavit, že vypínání sekcí nebo... Přesně tak, no a tam všechno jsou potom věci, co se týče nastavení, když třeba takhle zase section control, sečku můžu mít de facto celou dobu puštěnou dole. Samozřejmě, co se týče nějaký prasečiny na poli, tak je to prostě prasečina, je to furt puštěn. Ale ta sečka bude sejt jenom tam, kde má sejt. I u tady toho se prostě dají nastavovat další parametry, co se týče vlastně toho prvotního impulzu, který on to dostane, když vyjede z toho zasetýho na té souvrati, když vyjede do toho nezasetýho, tak tam jsou nějaké jako intervaly, aby to dalo to semínko v tu pravou chvilku. Před prvním předpokladem pro to, aby to fungovalo, je najíždět plynulou rychlostí. Jakmile já prostě přijedu na tu hranu pole a ohulím ho, tak než se data vlastně, co se týče navigace, protože to je řízený navigací, tyto ústrojí secí, tak než se to dostane do sečky a to má to malou prodlevu, ale ta prodleva tam je a už to semínko bude nějakým způsobem postrčený někde dál, už tam bude nějaká mezera, už to... A tam vlastně se dá nastavit to, že když to, že za nějaký interval třeba za jednu, za dvě sekundy, co to dáš dolů, začne podat třeba toho osivu, že jo, taky se to dá něco. Jo, určitě se to dá všechno nastavit, je to vyloženě jenom o tom pohrát si s tím, sednout si nad to. Využít ty funkce, co to má, tak. Jo. Jo, protože může se to dělat buď tady přes izobas, terminálce, v monitoru, ale uživatelský prostředí za mě prostě tady ten iPad, obyčejný iPad, jakýkoliv. Je to podle mě jednodušší, protože navigaci budeš mít na tomhle, nemusíš to přesně klikávat zbytečně. Jo, přesně tak, a že jsou tady dva monitory, mě vůbec nevadí. Potřebuješ něco na navigaci, tak si tady podíváš na tohle monitor, nemusíš to nějak složitě přepínat třeba, když něco nastavuješ na sekce, takže je to jednoduchý prostě. Tak jo, dojedeme na konec a já myslím, že by to bylo pro ten díl všechno. Je to paráda.
doufám, že jsem neříkal žádný blbosti, i když určitě věřím, že... Já myslím, že ty bys si to nedovolil. No. Myslím, že ne. Jsi ta celebrita. Pravda, celebrita. Tak jo, my doufáme, že ti FARMVlog líbil za ten dol. Děkuji ti moc, Dendo. Já ti děkuji, Milane. Příjemnou a milou návštěvu. Děkuji za Red Bull a děkuji za Coca-Colu. Věřím, že teď finančně jakoby neskrachuješ. Snad ne, hele, musíš mi vydělat. Vydělám ti, hele. Prodáme to Gisu. Dobře. Tak jo. Doufám, jestli teda FARMVlog líbí, ale jestli ho nezapojená. Like, odběr, stejně komentuj, sleduj. Jo, hrdýho vidláka na Instagramu. Jistě. Hodím ti to ještě do popisu. A uvidíš a to, královské uvidí. Služby, královské přesně. Služby. A Michal Horák samozřejmě. Ano. A takže zvoneček, komentuj, všechno to tam házej, všechno to sdílej. A u dalšího FARMVlogu se měj a zdar. Čest.